Pavel Karous, sochár, vizuálny umelec a čo som mal ešte povedať, ja zaoberám sa proste takým teraz projektom o 70. rokoch. Takže prosím, 70-80. Dobrý den, já bych rád vám představil výtvarný projekt Vetřelci a volavky, který se primárně zabývá vizuálním uměním, no výtvarným uměním ve veřejném prostoru ze 70. 80. let v době normalizace. Takže jedná se o český i slovenský projekt. Na našich webových stránkách Vetřelci a volavky .cz můžete najít asi 800 zmapovaných výtvarných realizací s autorama a lokacema na Google mapě a datací. Vlastně přitom plánujeme v září vydat velký katalog. Při té dokumentaci jsme používali techniku, že jsme se ptali těch lidí, těch uživatelů, těch sídlišek, nazývají ty jednotlivý sídliště a to nám potom pomohlo ty věci zařadit. Třeba tady tohle je klasický příklad Ztratila klíče. Tady tohle nazývají sídliště, ty uživatelé toho sídliště Kyčelní kost mamuta. A je to klasická ukázka toho, jak procházela abstrakce ve veřejném prostoru v 70. letech jako dětská prolejzačka. Je to od Evy Kmentový. Tady tohle to se nazývá, je to v Liberci a nazývají to místňáci trefidi. A jsou to kinetický, ty rohlíky nahoře jsou kinetický a je to od Jiřího Nováka, velmi uznávaného výtvarníka, který měl zákaz publikace a vystavování, ale přesto mohl realizovat ve veřejném prostoru věci. Tady to je klasická, tady ty vajíčkové formy jsou klasický příklady, podle kterého se jmenuje ten projekt, jmenuje se to, tomu se říká Vetřelec, protože to nápadně připomíná ty kokony z filmu Vetřelec. A tady to jsou volavky. Vodní ptáci byl zase další způsob, jak výtvarníci v té době unikali, když chtěli splnit tu popisnost a zároveň nechtěli dělat figuraci lidskou, protože tam by se příliš zadali s tím socialistickým realismem, tak dělali vodní ptáky. Kromě těchto indiferentních nebo klasických příkladů samozřejmě vznikaly i věci, které naprosto přečily svoji dobu. Tady tohle je tady to je biologické těleso od Josefka Klimeše v Mostě, nádherná věc. Tady tohle je od Kolíbala, vlastně neokonstruktivní reliéf obří, který najdete u výstupu metra Vyšehrad v Praze. Tady tohle je úžasná věc od Janouška, která bohužel byla zrekonstruovaná v 90. letech, takže jí tam uřízli tu kinetickou část, která byla v ose té věci a tu plastiku přetřeli z červený barvy na šedou, ačkoliv jako domněle komunistickou plastiku, ačkoliv se jednalo naprosto abstraktní věc. Tady tohle je obklad Nové scény Národního divadla od Libeňskýho, od tvůrčího páru Libeňský a Brichtová. Vlastně vidíme, jak se vřešil vlastně zajímavě ta izolace zvuková. Bohužel ty věci, ten důvod, proč to děláme, hlavně je to, že ty věci aspoň v Čechách velmi rychle mizí po nějakých neodborných revitalizacích, takže tady to je věc, kterou už dneska v Praze nenajdeme, která byla po rekonstrukci odsazená. Je to od Jana Bečváře Sloup, tady tohle z toho od Jiřího Nováka, Hugo de Martiniho, vlastně nejznámějších českých sochařů téhle doby, plastika, která taky musela ustoupit nějaké komercializaci veřejného prostoru. Jmenuje se to Smyčka a je to inspirovaný filmovou technikou. To je vlastně plastika, která se jmenuje Dálky od Jiřího Nováka, to je jedna z plastik, která se nám podařilo díky naší aktivitě nějaký petici a nějakým medializaci toho, že se má odstranit, tak se nám ji podařilo zachránit a dneska ještě na tom sídlišti je. Je to první kinetická plastika osazená ve veřejném prostoru v Čechách. Tady tohle je vlastně další systém, který používáme, že když ty sochy jsou odstraněny, tak aby jsme na to upozornili, tak pokud tu věc máme vyfocenou, tak ji nalepíme na nějakou dřevotřísku a dáme ji na to původní místo a napíšeme úřadu nějaký komentář nebo nějakou žádost o vysvětlení. Takovýhle nešťastný rekonstrukci zbyla na Folimance už jenom jedna socha, protože ostatní byly osazařili takové geometrické ochranné pásmo. Takhle to vypadalo a když nám přišla policie, když jsme to dělali samozřejmě ilegálně, tak jsme jí řekli, že tu sochu zateplujeme a prošlo to. Samozřejmě tu věc jsme se souhlasem autora jsme ji tam osazili.
Tady zase byl na nový scéně Národního divadla, byla tahle ta dívka, jmenuje se to Zrození kultury a měla být taky se v nějaký Urban Legends, že ty místní skejťáci, který užívají ten páček, tomu říkají žvejkačka, takže jsme ji drobnýma zásahama, tím, že jsme přemodelovali ty plastické, ty figurativní části na stisky zubů, tak jsme to změnili na tu žvejkačku a po třech měsících jsme to zase vrátili do původního stavu a tý soše jsme nějak neublížili. Moc vám děkuju. Naschledanou.